Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady podíváme na devítkovýho Centuriona. A jestli jsem se někdy bavil o tom, který stroj se mi líbí nejvíc, nebo prostě spadá do kategorie nádherných strojů, tak je to prostě devítkovej cent. Já nevím proč, ale mně se ten stroj jako extrémně líbí. A už když jsem ho kdysi dávno před x lety prostě expil, tak jsem si to devítku nechal už jenom kvůli tomu, jak se mi líbila. On nebyl nějak jako dobrý, za ty léta dostal nějaký buffíky, hlavně samozřejmě co se týká mobilita a tak, ono to dřív jelo snad 35 a 30 max, bylo to hrozný. A teď už je to samozřejmě o dost lepší a my se tady na něj jdeme společně podívat. Co je prostě na tomhle stroji nejvíc epesrádes, jsou heše. Kámo, ty jeho heše. Mrkej na to. Máš 210 průbojnost a 480 alfa. V tomto matchmakingu, kde tady nemáš, nechci říct jako nic tvrdýho, tak tam prostě těma hešema umíš rozdat neskutečnou bolest. No a tahle hra mi byla nahrána na moje stránky, takže je to hra, myslím, že upíra, jo, upíra. Takže děkuju, že jsi mě samozřejmě nahrál. No a jdeme se podívat, jak si to tady jako zdrtil a jak se ti povedlo tady prostě vyflákat ty heše. Tady škoda, že se nám nepodařilo trefit ta věž toho pantera. Ale nespotli jsme se, takže samozřejmě další část tady možná. Pojď mi, teď už jo, a stejně se nám povedlo ho nakouřit. To je prostě jako krásná práce, když tam prostě téměř 5 kilo tam visí v tom vzduchu a ty si říkáš, jo, to je prostě jako sexy. Leopard, a ten je zádu za tím bunkrem, to je v cajku. Tady samozřejmě jako kooperuje to VZ-to, tak jako snaží se jako mrskat. No opatrně, slyším Artinku, ale ta plaska, ta šla potom Petnovi. Tady se stále chceme asi do toho, Ajajajajajaj, škoda. Už jsme mohli samozřejmě poslat do garáže toho pantera. No a nakonec se o to postaral ten Gesor. Tady možná rychlou ránu. Ajaj, tohle prostě miluju. Dámy a pánové, tohle mě provázelo včera na streamu. Kdo jste byli včera na streamu? Nice, dlouhý opravy. Nakonec se nám podařilo sundat toho lighta. Ale něco takového se mi dělo včera snad 2 hodiny na streamu. Já cokoliv jsem viděl, dotáhnul, tak jsem to cinknul. Tak, tamhle krásný spotíky, takže už tady můžeme být malinko drzí a postupovat dále do vozu. Tak tady krásně, vybrali jsme si radši otočenou věž. 453, to je hezká práce. Furt lepší než dávat 390, že jo? To je jako, ty heče jsou samozřejmě suprový, 424, ale já tam chci vidět nějakou pěti bábu. Tady baťák si samozřejmě vyjel pro tu naší P43, pojď mi, to jsem chtěl vidět, 503, to už je samozřejmě velice zajímavý a víc takový jako, jak bych to řekl, víc okouzlující tam rozdávat prostě ti pěti báby, že jo, s devítkovým strojem, s metkem. Tam je jako skvělý. A navíc ještě samozřejmě tím, že ho trefíš tím hešem. Nice. Ještě tady krásně zápal. Tak mu dáváš kritičáky tím hešem. Rozumíš? Pošleš mu tam toho hešáka, vyřadíš mu půlku posádky, takhle se mi to prostě jako líbí. Tak, pohodička, máme tam zatím 3-7, 2 kilíčky, náš tím vede teda 6-3. Vypadá to, že jejich invaze vedla přes beach. Někdo mi tvrdil, že beach se nehraje, že beach je prostě jako blbost. Ono jak kdy tady, škoda. Musím říct jinak, že i ty heše lítají dost rychle, samozřejmě nemůžeme to srovnávat s APS-kem, to jako, to nejde. Ale jako lítají dost rychle. Tak, tamhle pattern, plnej. Držíme se zatím na tom středu, což je jako fajn, protože z toho středu máš máš krásný rozhled tady do všech světových stran. Můžeme tady překvapit to BZ-to. Je tam tak jako za baráčkem, opatrně s tím, samozřejmě vzadu někdo bude stát ten Leopard. Sůčko tam taky možná bude jako kempit, takže tady jako pomaličku nakoukáváme, musíme být samozřejmě velice obezřetný. Sůčko, hele, pojď, to je vončo. Tak, necháváme tu vaničku, pojď sem. 396, tady ten low roll teda jako nepotěšil úplně. Tam to je skoro o kilo míň, že jo, o kilo míň, než prostě můžeme dávat. Pattern, tady teda to BZ-to, možná toho Petna bychom tam mohli, nice, pojď ho pěkně, poloh tady do toho bučku, to se nám líbí, navíc je to bez potů. Tady BZ-to teda jako típlo našeho Američana,
Tak, tohle to bude o dost složitější, ale ty vole, když nám takhle jako sympaticky otočí tu věž, proč to samozřejmě nevyužít? Tak už jsem se říkal, co budeme aimit, že bychom zkusili prostě tu kopulku. Máme tam 5000 damage, zatím to je jak po másle a sílu tě... Uuuu, nice! Fera nás dingnul, takže pojď, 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 dělej. Tak, on má samozřejmě nějaký pancíř, nice, ale 503 samozřejmě stojí za to. Chief tady nás teda probil, naštěstí to čínský TDčko ne, takže tomu buďme rádi. No a chceme ho možná tady jako dodělat, nebo spíš jako počkáme. Nice, výborně. Nakonec se o něj postaral to CSO. Znovu utečená věž toho Chieftaina. Kámo, 6000 damage. A ty heše jsou tady jako vražední, kámo. Vražední. Jo, musíš samozřejmě si vybírat. Tady to zkusil. My tady teda posíláme do garáže toho Petna. Bohužel, stojí tam samozřejmě jako vzadu, jsou tam jako připravený, jsou tam zakempený. Ale to už jenom samozřejmě tohle otázka času, kde je to ta dočišující práce. No ale ukázka toho, jak se dá hrát prostě only hash. Když měli jsme samozřejmě naprosto snovej matchmaking. Tak tady do toho kaďáku, pojď mi a pojď ještě zápal. Na 507! 507 samozřejmě vykompenzuje náš zápal, to samozřejmě je o tom žádná, ale určitě to tam jako chceš. No, necháme Chiefa asi jako bejt a půjdeme, nevím, že Leopard tam pomohl tomu Chiefovi a vypíná bohužel teda našeho Petna. Ale my tady teda útočíme, tady společně teda s Gessorem. Možná bych se na něj vykašlal, na to čínský TDčko a určitě chci damážos tady do Leoparda, pojď, nice, 440 až hudlana, bude hudlana, jenomže on nám dává trečíno, takže samozřejmě naše rychlost úplně jako, a my to neopravujeme, ok, necháváme to a samozřejmě hned dalším hešem ho posíláme do garáže, 8000 damage a teoreticky bychom tady mohli ještě stihnout těch pár drobných do toho Chiefa. Tady by nemusel možná koukat ani na nás. Nice. Kámo, přes 8000 damage, 5 kilíčků a jako jediný, co jsme stříleli, byly heše. A musím říct, že frajer ví, jak si má heše má cinkat, jak si má střílet. Viděli jste, rány prostě s hešem určitým způsobem musí být doměřený, to je jasný. Ty potřebuješ hledat ten nejpapírovější bod na tom stroji, protože jak jsem říkal, těch 210 pene samozřejmě není žádná hitparáda, ale furt to stačí, obzvlášť takovýmhle matchmakingu, kde ty stroje prostě jako jsou papírovější, ale i tak si radši musíš jako nacházet ten prostor, kde to bude stát za to. Kamaráde, za mě krásná práce, děkuji ti za to, udělal jsi mi obrovskou radost, že jsi si takhle zahrál s Centurionem Zevítkovým a ještě, že jsi to ozvláštnil tím, že jsi tam nabíjel jenom heše. Kámo, pěkná práce, děkuji za to, no a my se jdeme podívat, jak tohle vypadá na papíře. Má tam za to emečko, takže samozřejmě velká gratulace a má teda největší damážos. Bohužel tady samozřejmě jako víc medailí není, ale i tak si myslím, že jsme viděli velice krásnou a povednou hru. A jak to tam prostě jako rozdával těma hešema, to se mi jako moc líbilo. A když se podíváme, tady jako nějaký kritičáky, z toho, co jsme tady jako nastříleli, tak teda bohužel jenom 5 kritičáků. Čekal bych, že těch kritičáků tam bude mnohem víc, ale i tak samozřejmě velice povedený. 8198 a těch 5 kilů. Druhý teda Alík, ono když se podíváš, tak našemu týmu se úplně jako nedařilo. Tím, že jsme drželi ten střed, tak právě jsme mohli vidět do všech světových stran, což bylo samozřejmě super. Jediné, co asi jako naši trochu zastavili, byl možná ten push, kde jsem viděl, kde se snažili právě potom po té pláži tam najet a s tou vlastně s tou podél té straně té pláže, takže to jako super. Chief, který se tady snažil, Leopard, který to hrál samozřejmě jako ze zádu, ale nakonec samozřejmě zhynul na nás. Bez je to, který nás cinklo naštěstí za tu osmou bábu a nakonec jsme mu tam teda vycákali jako pěkných přes to pěti klíčku, jestli si pamatuju dobře. Takže jako parádička, Sůčko, 24-20-18, za mě skvělá práce, jdeme teda do plusu a máme tam 5500 expů. Hele, za mě velice slušný, já říkám, Centurion je vzhledově, aspoň pro mě, opravdu jako krasavec a společně s těma hešema. Když prostě jako umíš a ještě ti samozřejmě dá matchmaking, tak je to prostě jako krása a lahoda se na to koukat.
Ok, děkuji moc krát za vaši pozornost. No a budu se na vás těšit se příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Mějte se krásně a zatím. Čego.